Nevadí, to mě vůbec netrápí. O, oh, hele, Rocky Balboa. Apollo Creed. Doufám, že teď už to bude jednodušší trošku. Aspoň trošičku. It's Ryan. Ryan! I was just wondering if you got my email. What email? The one I sent 3 days ago. You know, I've actually been having problems with my computer. What was the email about? Dinner, tonight, fancy restaurant. Anyway, it's too late now, so maybe another time? Shit, I'm so sorry. Why don't you just come over here for dinner tonight? I mean, you wanted to see my apartment anyway, so... Sure, but I... How about around 8? Just... Okay, yeah, I'll bring a kick-ass bottle of wine. Oh, ty vole, pozor. Teď to bude nějaký sprostý asi. Toho se bojím. Nechceme zprostěrny. Ale bydlí dobře holka, to jak vejpatý CIA je asi dobrý, ne? Čekaj, já mám za Aidena zlobit, já nechci zlobit. Now I get why you blasted my computer. You didn't want me to see Ryan. Já ti zprasím ještě něco. Pojedem něco zprasit. Co můžu ještě zprasit? Tak já místo to uvařím. Já uvařím. Nekřič na mě. This is my life. Do you fucking hear me? This is my life. Teď jsem se jako naštval, jo? Ve mě úplně zahřmělo, zaburácelo. Já letím ven. Nemůžu. Máš uklizeno docela. On přinese víno, tak stačí nějaký křupky. Ježiši, ona tu má takový bordel. Bombony. Večeře, hotovo. Krabice od pici, jo, to je život. Ponožky. Tamhle koš. To se tam ani nevejde, ta krabice. Jo, narvalej tam. Hustý. Musím vyhodit všechny odpadky, doufám, že tu všechny najdu. Ty jo, najdu, jsou odpadky u televize. Jo, to jsou hry? Jo, takhle se uklízí, aha. Tak to jo. Zajímavý holka. Co ještě mám uklidit? Ty skleničky, ne? Ne, nesedej si, uklízej. Stále, jdem uklízet. Teď nemám uvařeno nic. GTAčko musím taky schovat. Ať nevidí, že hraju takovýhle hry. Tak, všecko to se sbírají. Kam pa tohle patří? Knížky, knihovna. Tady. Asi z druhé strany, očividně. V oblečení boty. Ty bláho, to je celá bordelářka holka. A když bydlí sama, viď. Koupel někde, koupelna. Tamhle. Tady. Tady žádný. Ty jo, pěkná sprcha. Docela prostorná. Sprchu vanu, ty ve, to je barák. Musím vyčistit zuby ještě, pojď. Vanu, sprchu nedám jako jo, ty vole, budu smraděžka. Přesně svlíkni se hlavně, no, já už jsem se bál, že se bude sprchovat oblečená. Ty vole, hlavně žádný prsa teď.
Jinak to budu muset vypnout. Vana, to nechceš potom platit za vodu. Ne, osprchuj se pořádně. Tak to asi stačí, žádný šampon, nic. Já si suším záda, tak to jo, to je hezký. Huh. Dobrý, už se oblíkla už. Já jsem se tak bál, aby něco neukázali. Prostě ve hře být můžou, pokud je to součástí hry. Ha, už je oblečená, dobrý. Počkej, teď bych měl se sebrat tadyhle, proč tam nechá vždycky to prádlo? Ona je 19:47, no tak já jdu do postele. Ryan, jsem připravená. Chill out, Jody. Okay, just calm down. There's no need to panic. You're gonna be great. Já se musím zvednout a jít se oblíct. No, abych zůstal takhle. Trendy, sexy, elegantně. Dáme jedničku, ať jí to sluší. Schválně, co si vybere. Oh, hi, Ryan. Schválně, co je podle hry sexy. I've been waiting for you. Jsou vyráškané prsa. Obleknout se. Vrátit zpět, tak se obleču elegantně. I don't know. Jak se mám oblíct, poraďte mi. Trendy, elegantně, sexy. A nebo zůstanu takhle, to by bylo asi nejlepší, podle mě. No sorry Ryan, já nevěděl co na sebe, dej sem to víno. Já vem si to na sebe. He is gonna see a whole new side of me. No a to je ten... Já to čekal. Jedna jsem nasral. You might as well just give up, Aiden. Okay? Proč žádlí? This date is going on. Pepis jedna. Chceš ho zbalit, ne? Já nevím. Už je tady, on přišel o 10 minut dřív. Oh, crap. Já nemám uvařeno. I'm coming. Good one, Aiden. Okay, you got me. Now, open the door. To je hrozný zmetek, ten duch. Já můžu džukat, no, zabušíme. Buším na své dveře. Aiden, come on, open up. Aiden ho doma nechce, no. Ty vole, já už nemám dostatek prstů. Co je krutý, jak ji pokaždý teče ta krev z nosu. Už se nevím, kde je koupelna. Třem si umyt tu hubu. Co tam napsal? Nepotřebuješ, že máš mě. Christ, Aiden. You just don't get it. To je těžký, no. Umeješ si ten obličej. Tak jsem měl aspoň objednat tu pizzu. Proč mi tady leží to prádlo? Proč ho nemůžu sebrat?
potřebuji. Já musím do té kuchyně něco uvařit. Krát nevím, kterým směrem je kuchyň, tady. Mám na vaření tak 3 minuty. Za hodinu. Vždyť tam bylo, že za 10 minut má přijít. Kuře na kari, hele, sama Indie. Jednoduchý. Not exactly gourmet, but no preparation, no mess. I mean, it could be an option. Ah, VPP si tebe se neptám, ty jsi pro jedničku, to je úplně jasný. It's time to decide, girl. Tak co, 1, 2, 3, pizza, hovězí po azijsku nebo kuře na kari, co uděláme? Jednička, jasný, VPP, vole. Mně to nepřijde moc romantika objednat pizzu, ale hovězí, jo? Tak zkusíme hovězí. Asian beef, I mean it looks suitably exotic. Stejně objedná tu pizzu. As long as I don't manage to fuck it up. No tak když tak objednáme pizzu. Pizza je v záloze. Mě zajímalo, kde tady najdu nějaký to maso nebo... Hele, pizza, chicken curry. Hele, já už to mám hotový. Chicken curry jsme mohli dát, je tamhle, hned v tom zeleném obalu. Tak se ukáž, cooking simulátor. Kde je to hovězí? A jeden se nasral. Thanks, Aiden. Ty vole, prej dík. Co? So far so good. No protože ještě nevaříš. Talíře nepotřebuje, potřebuje tu pánev. Edwin mě určitě schodí, to je parchant. Ale tak ať nedělá zle mě, ať udělá zle Ryanovi aspoň. Ryan je šmejt. Byl nesympatický hned od začátku. Tak, pánvice, jdeme vařit. Volej, ještě volej nemáme. Je teflonová? Wow. Musíme objednat tu pizzu, už tady mohla být. Máme volej, paráda. Jednička byla pizza, Fire. A koukám, že už ti to psala, má drahá. Jednička byla objednat pizzu, dvojka byla hovězí na zelenině. A trojka byla kuře na kari, ale kuře na kari jsem viděl v lednici, taky polotovar. Spíš mi nepřišlo, že jsem moc... Zázvor. No trošku tam nasyp ho tam, neboj se to. Zázvor ničemu neuškodí. Sůl a pepř, no. Ježiši. Dobrý, to stačí, já jsem to udělal jednou, to stačí. Tak, trochu pepře a teď sůl. Soli tam... Můžeme dát trochu víc. Tak. A teď míchej. Zastavit. Já to nechci zastavit, potřebuji míchat. Tohle se nevaří. Když to nebude upečený.
Tyba, dobrý langoš toho. Alright, add the sake for flavor. Wow, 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 teď je to flambovaný, tyjo. Hustý. I think I'm beginning to like cooking. Ryan, you are gonna love this. No, aby přišel. Teď nějaký ty talíře by to chtělo. Já mám špinavý od pici, jo, nebo od čeho. To je zvláštní rad, jo, tady mají nádobí. Vařím jídlo. Jak jídlo smrti? To bude vynikající jídlo, to bude žrádilko. Já teď zase nevím co, teď už to mám hotový. Si nemůžu jít. You know, you're wasting your time, Aiden. To je hovado. Why don't you stop me from seeing Ryan? Jídlo je jedno, když jsem tam nedal nic jedovatýho. Maso, rajčata, cibuli a pak pepř, sůl a zázvor. Tak, počkej, musím zpátky. Tady je nějaký polštář. Come on, Aiden, don't be a pain in the ass. Nějaký naštvaný Aiden. Aiden, nekaž mi večer. Jaký duch, co si mě přivlastnil. A potřebuji tady, jak se mi spálí to žrádlo. Jsem bez šance. Jídlo se tam pálí. Já nevím. Jaj, on přišel už. Kde jsou dveře vchodový? Tamhle. Jak se rozběhla, tyjo, kvůli němu. Už mu otevře, ne, napřed připraví talíře a... Aiden, behave yourself. This is important to me and I'm counting on you. Jasně, že to bude jíst jedli jenom jednu, já jsem víc porcí neudělal, jenom pro dva. Chateau Margaux, 2001. Guy in the store said it was a pretty good year. That sounds good to me. So. Ryan už se těší, že si brzne. Tady, co to tu smrdí, ten se tváří, fuj. Why don't you sit? I'll get the thing that opens the wine. Apartment. Huh? Yeah, thanks. Aiden, for fuck's sakes. Proč mě nemá rád ten duch? Proč se dělá? Nebo duch, no. Asi je to duch. Vývrtka. Nekaž mě rande. Co bude s tím hovězím? Kam jsi šel sednout, borec? Kam jsi utek? Ryane, tady seš. Obýváku, zahrajem nějaký hry? Mám dva ovladače. Pět šup, umím otvírat víno, je myší. Hustý. Jo, to lila vedle, ne? Trochu. To your new apartment. To my new Čuk. Wow, so when did you move in? A couple weeks ago. The agency found it for me and all furnished and everything. Já jim to nechci kazit. Actually, the first place I've ever had, just myself. Asi úplně nahoru k sousedům. It's weird. Getting used to the idea of it.
And how about you? Where do you live? Oh, I have a place just outside of town. Nebudu jim to kazit, nechci kazit rande. Little garden, it's pretty quiet. Já se dokouknu na to hovězí spíš. Did you grow up here? No, I was born in Oregon. Nepálí se to tady? Nepálí, dobrý. 16. Oh. Did you... Už si sednu mezi vás? Je. Zalez do gauče úplně. Well, things were pretty chaotic at home. My stepfather liked to beat me when he had too much to drink, and I just decided to get out before my ass went too far. Čau Matouši, zdravíčko. How did you end up joining the CIA? I went through college, not really knowing what I wanted to do. Tried the army. You know, for the action, travel, adventure, long enough to realize that wasn't for me. And when a CIA agent recruiter approached me, I jumped at it. I should probably, you know, I'm gonna go check on the dinner because... Pálí se tě tam maso, no? Cibuli taky nemůžeš smažit takhle dlouho. You need help? No, but why don't you go sit and more wine would be nice. Okay. Ty otevřenou flašku nese ty takhle. Bude zis, příloha bude nějaká, nebo? Yeah. I was sent to China for a year. I love Asian food. Oh, jsem se trefil, tyjo. Dobře jste poradili, jak se máš, ale docela dobře, zatím je to jde. Až na to, že jsem musel uškrtit jednoho týpka, z čehož radost nemám, tak zatím dobrý. Hovězí po azijsku. Hele, jak mu šmakuje. A jedné, ne. Já to nebudu dělat. Já si odskočím zatím a budu na něj koukat. There's nothing much to say. I grew up with my parents on the DPA campus, and then Nathan looked after me. And, well, I mean, you pretty much know the rest. So. Yeah, you know, your parents. Do you you still see them? No, I don't. I think they were just terrified about how different I was. So. Nathan and Cole, they brought me up more or less. They taught me how to cope with Aiden, how to accept myself as I am. I mean, it wasn't always easy, but you know, I'm making progress. You know, did Nathan ever manage to explain to you why you have this link with Aiden? No. I mean, not really. I mean, they learned a lot of stuff about the infra world. Really not much about Aiden. I mean, I don't think even he knows who or what he is. It's like, is he here now, you know, listening to us? And... Yeah. Yeah, he never leaves me. What about you? Do you have any family here? No, my parents are still in Oregon. Go to see them as little as possible. And are you married or anything? No. Co to píšeš, Matouši? Yes, I mean, I Matouši, máš čepec? Yeah, my ex-wife and I have been separated for 2 years. And já jim to nechci kazit to rande, jak jsem říkal. Prostě ne. A ruk sousedů udělal bordel. Na tebe, chlape, to už jsi mohl všimnout. Na tebe. Jaký ne, proč mi nechle odpovídat, já bych řekl ano. A předtím jsem si brala bílou teda černou podprsenku, teď mám na sobě bílou, to je hodně divný. Ještě převlítla třikrát. Jestli spotili prsa, tak musela vyměnit zase. Or maybe it's me. Maybe I'm just too odd for anyone to be interested in.
You're special, Jody. Ian's got nothing to do with this. Hele, Aiden tam letí. Dejte si tu pusu, na co čekáte, jsem centimetr od sebe. Oh. Romantiše, pojď. Já ty na to jdou z hurta. Napadnu tě mímek, jo? No tak ho vytvoř a pošli mě na Discord. Tyhle, to jsou rychlovky. Ne, Aiden, ne. Jenom se koukej. Můžu pomoct sundávat kalhoty třeba, nebo boty. Já ho stáhnu za nohy. To by byla proč. Já si sednu na křeslo a budu koukat takhle. Z jakého úhlu to bude nejlepší? To je zhora. Chcete to z ptačí perspektivy? Záběr. Nebo takhle. Já to nebudu kazit prostě. Nebudu to kazit. No, Ryan se mnou vyspala, už nezavolá určitě. Řeknu, že jsem uškrtil týpka, no ale já jsem musel, to byl int, to jako hlídač, takže... Bylo jich tam hodně. To nevadí vůbec. A já musel, to byl to hlídač kamer, takže... Jsem neměl jinou možnost, no. Tak, další dva achievementy. Paráda. Příprava kuřete čího vězího 76%, pěkné oblečení 73%, Jody s Ryanem o samotě 70%, uklizení bytu 79%, zamknutá na chodbě se jednem 60% a s Ryanem v posteli 28%, to moc lidí nedalo, koukám.